Havlíčkova Borová 2+KK, nadstandardním provedením, 56 metrů čtverečních a k tomu vlastní sklep, část zahrádky u domu a něco, co nemá každý byt. Tajná místnost. To je byt, který tu pro vás dnes mám a my jdeme na to. Že si na bytě nechala původní majitelka opravdu záležet, je vidět hned při vstupu. Nové vstupní dveře jsou bezpečnostní, protihlukové a protipožární. Byt je v druhém nadzemním podlaží samostatného cihlového domu. Jelikož se jedná o menší bytový dům o 8 bytech, tak tu není výtah, ale vzhledem k tomu, že je byt v druhém patře, je to dobře zvládnutelné a udržíte se fit. Na druhou stranu je tu božský klid a pohoda. Byt je po celkové rekonstrukci. Jádro je zděné, všude je nová elektřina a nové rozvody vody. Koupelna i toaleta jsou kompletně nové, jak jinak. Všude, kromě obýváku a kuchyně, je také nová odlučněná podlaha s izolací. Byt je téměř kompletně vybavený a ve vysokém standardu. Všude jsou nová plastová okna, přičemž okno v ložnici a střešní okno v obýváku je osazeno trojsklem. V ložnici i obýváku máme okna na míru. Krásně tak svým tvarem pasují přesně do štítu budovy. A protože je ložnice orientovaná na západ, budete také tímto oknem pozorovat krásy zapadajícího slunce. K tomu přidejme stylové dveře v pouzdře v každé místnosti a světlé barvy, to vše dělá byt krásně vzdušný a prosvětlený. A jdeme do koupelny. Sprchový kout s dvouproudovou hlavicí a tenhle stylový otopný žebřík, to je paráda. Všude je tu velkoformátová dlažba a obklady. Záchod a koupelnu pak oddělují tyto zásuvné dveře z skleného skla. Sami vidíte, že paní majitelka tady na materiálech opravdu nešetřila. Na chodbě je tato prostorná vestavěná skříň, kam se vám vejde spousta věcí. Tajná technická místnost. Jak byste ji využili vy? Půdorys máme. Obývací pokoj a kuchyňský kout jsou orientované na východ a jejich velikost je celkem 28 metrů čtverečních. V obýváku jistě oceníte LED osvětlení ve stropním podhledu, které vám k filmu při sobotním večeru vytvoří tu správnou atmosféru. Dispozičně se jedná o 2+KK a celková plocha bytu je 56 metrů čtverečních. Bytový dům jako takový má novou střechu a je celý nově zateplený. K bytu je také vlastní sklep s oknem o velikosti 2 metry čtverečné, který máte hned vedle bytu. V pohodě si sem dáte například kolo a na patře jsou také další 2 společné balkony. Parkování je možné přímo před domem a po domluvě je i možnost místo odkoupit. Pokud však máte více aut, můžete parkovat kdekoliv kolem domu, žádné zóny tady nejsou. Kousek od domu máte veškerou občanskou vybavenost. Škola a školka jsou 10 minut chůze, stejně taky obchod s potravinami nebo pošta a nechybí ani zdravotní středisko. Do místní hospůdky to máte 4 minuty tam a kolik zpátky, to už záleží na vás. Na procházku si můžete zajít třeba na místní vyhlídku ke kostelu, nebo se můžete vydat do přírodní rezervace Ránsko, která je přibližně 10 minut. A Žďárské vrchy jsou pak necelých 20 minut autem. Havlíčkova Borová je takovým středobodem a díky její specifické poloze to máte kousek do okolních měst. Ždírec nad Doubravou 9 minut autem, Halíčkův Brod 20 minut autem, Přibyslav 7 minut autem, Žďár nad Sázavou 20 minut autem a Chotěboř 16 minut autem. Ceny za metr čtvereční se například v Havlíčkově Brodě pohybují okolo 80 000 korun, za byt v podobném standardu a ve Žďáře nad Sázavou okolo 78 000 korun. Havlíčkova Borová je tedy z pohledu ceny velmi zajímavou lokalitou. Máte to odsud všude kousek a v okresních městech jste autem do pár minut. Pokud hledáte byt s vysokým standardem za slušnou cenu a v dobré dojezdové vzdálenosti, tak jste ho právě našli. Ozvěte se mi a vidíme se na prohlídce.